Přeji dobrý den, přátelé! Dnes mám pro vás od Honzy přeloženou přednášku paní Jolanty Kuleša z ezoterického festivalu, který se konal letos v létě a odvysílala ho Polská internetová televize VTV 1. Tuto přednášku paní Jolanta nazvala Jsme vícerozměrné bytosti a žijeme věčně. Když ublížíš druhému, ublížíš tím sobě. Protože mezi námi není žádný rozdíl, všichni jsme navzájem jednotou a jsme neustále propojeni. Pokud se zabýváme takovými věcmi, jako je nenávist a zlo, potom zásadním způsobem snižujeme své vibrace. Já jsem si tu připravila papír, na kterém mám vypsané různé lidské vlastnosti a tomu odpovídající frekvence v hercích. Vím, že to zní trochu divně, ale tak to skutečně je. Měří se, co si myslíte, nebo lépe řečeno, jak myslíme. Uvedu vám nějaké příklady, abyste měli představu, jaké jsou v těch frekvencích a vlastnostech velké rozdíly. Tak například, smutek má frekvenci od 0,1 do 2 Hz, strach je od 0,2 do 2,2 Hz hněv 1 až 4 Hz, posedlost elegancí a krásou od 1 do 5 Hz. Teď si poslechněte, co je na druhém pólu. Hojnost, to je zajímavé, 95 Hz, to je dobré, že? Vděčnost a poděkování 45 Hz, čili hojnost je vyšší. Srdečná vděčnost. Co to znamená srdečná vděčnost? To znamená, že někomu něco dáte, ale neočekáváte, že vám za to dá něco jiného. Poděkovat za dar je dobré, ale teď poslouchejte, je to 140 herců a více. Srdečná bezpodmínečná vděčnost je opravdu úžasná. Zjednocení s jinými lidmi je 144 herců a více. To znamená, že nejsme od sebe odděleni a nikdy jsme nebyli. Oddělenost je pouhá iluze, je to pouze program v naší hlavě, který nás k tomu vede. Všichni, jak mne tady posloucháte, jste se mnou i mezi sebou navzájem propojeni. My jsme v jednotě se zvířátky i se stromy a rostlinami, tak to doopravdy je. Ale teď se vrátím k těm naměřeným hodnotám, soucit je 150 Hz, ale nesmíte si to plést s lítostí, protože ta má jen 3 Hz. Vlastnost, o které se stále hovoří, je láska. Láska je vnímaná ve velmi širokém pojetí a rozmezí intenzity emocí. Pokud nejsme schopni mít rádi celým srdcem, potom je to jen 50 herců. Ale láska, kterou člověk předává všem lidem, má 150 herců a bezpodmínečná láska a pro všechny živé bytosti má hodnotu od 200 herců a výše. Rozumíte mi, co to znamená? Pokud žijeme na této planetě a jsme výhradními materialisty, potom se nám dějí nepříjemné události, protože nevíme, kým jsme a ještě jsme neodhalili naši přirozenou podstatu. Žijeme v materiálním světě, snažíme se zbohatnout a čím více vlastníme, tím více pozornosti a energie stojí udržení a rozšíření toho, co vlastníme. Všechny materiální věci, které vlastníme, si vyžadují naši pozornost a energii a to nepřetržitě. Já se ptám, kde je naše duše? My nemáme čas na to, abychom byli pouze sami se sebou. Já jsem se to naučila a je mi se sebou velmi dobře. V momentě, kdy jsem se naučila být sama se sebou a žít ve shodě se svou duší, čili přestala jsem se honit za věcmi a majetkem, spojila jsem se se všemi svými jemnohmotnými těly. Nemáme jen tělo a vědomí, ale máme také duši. Naše vědomí je prostředek, který nám umožňuje, abychom mohli myslet. Já to nazývám doslova nářadím pro myšlení. Pokud se chováme zodpovědně, potom nám vše, co potřebujeme, v pravý čas přichází, protože se chováme v souladu s vesmírem. Jestliže je naše vědomí nesprávné, například je plné strachu, v naší lidské podstatě není nic takového jako strach, protože strach je spojen s hmotou. Například se bojíme, že přijdeme o dům, nebo že nebudeme mít co jíst. To vše jsou materiální věci. Ale pokud jsme v jednotě s celým vesmírem, není třeba se čehokoliv bát, není k tomu žádný důvod. Jistě jste četli knížku, kterou já nesmírně miluji, o Anastázii. Je to o Poustevnici, která žije v Tajze na Sibiři. Ona nemá žádné bydlení nebo dům, jak to chápeme my, ale bydlí na louce. Celý vesmír ji podporuje, protože s ním žije v souladu. My lidé jsme bytostmi elektromagnetickými, stejně jako naše planeta, proto často hovořím o Šumanově rezonanci. Ta se tvoří v prostoru mezi Zemí a ionosférou a je to v podstatě vlna. Když se uzemňujeme, Třeba tím, že chodíme bosy po trávě, tím jsme ve spojení se zemí a zvyšují se nám naše vibrace. Ještě vám chci říci, že mnoho lidí se odpojuje od přírody a tím i Šumanovi frekvence. Kosmonauti, kteří opouští naši planetu, mají na palubě družice zařízení, které generuje Šumanovu frekvenci. Aby neměli zdravotní a psychické problémy během pobytu v kosmu. Pro nás jsou v poslední době tyto frekvence velkým problémem, protože se neustále zvyšují a my se nestíháme přizpůsobit. Lidé si vůbec neuvědomují, že boty, které dnes mají gumovou podrážku, která nás izoluje od styku se zemí a tím zabraňuje propojení se Šumanovou frekvencí. Tyto vlny jsou pro nás velmi důležité, proto bychom měli chodit bosí, držet se za stromy nebo si lehat do trávy. Toto jsou nejjednodušší a nejúčinnější způsoby, jak si vyladit frekvenci s frekvencí země. Když to provádíme, cítíme se daleko více sjednoceni s přírodou. Další velmi účinnou metodou zvyšování frekvence je meditace. Pomocí této metody se sklidňujeme a vstupujeme do středu svého duchovního srdce. Existuje velké množství způsobů meditace, ale to všichni znáte a tu pravou techniku si nejlépe najdete sami pomocí intuice. Znovu bych se chtěla vrátit k tomu, kým doopravdy jsme, protože jsem o tom začala hovořit před chvílí. Je to opravdu velmi důležité téma. Každý člověk emituje energii do svého biopole, které nazýváme aurou. Všichni toto pole máme a to, že ho nevidíme, neznamená, že by nám chybělo. Uvedu vám několik příkladů. Když se setkáme s člověkem s nízkými vibracemi a podíváme se mu do očí, máme pocit, jako by nás zmrazil pohledem. Nebo přijdeme do cizího prostředí, někde se cítíme příjemně a jinde zase naopak. To samé platí například o bižutérii, některou nosíme velice rádi a jiná v nás vzbuzuje nepříjemné pocity. Všechny věci obsahují vlny, které mají různé frekvence a vibrace. Když si to uvědomíme a začneme na sobě pracovat, po nějakém čase budeme schopni vejít do svého. Duchovního srdce. Co to znamená? Musíme se zbavit negativních myšlenek a soustředit se na to, po čem toužíme a co nám dělá dobře. Řekněte si například: Jsem zdravý. Celý život jste byli schazováni a ponižováni, třeba tím, že vám bylo zdůrazňováno, že vaše kolegyně je lepší. Celý život jsme s někým srovnáváni a je nám ukazováno, že tamhle je někdo, kdo je daleko lepší, než jsme my. Důležité je si ve svém nitru říci, jsem hezký, jsem dobrý, má existence, je zázrakem a podobné věci. Potom okamžitě začnou stoupat naše vibrace a cítíme se daleko spokojenější. Nikdo vám na to řekne, ale když si stoupnu před zrcadlo, vidím velký nos a vrázky. No a co? Máte se na sebe podívat a říci si: Miluji se, protože vy jste synem nebo dcerou našeho stvořitele a on by nás nestvořil nedokonalé. To prostě není možné. Je potřeba akceptovat a milovat vše, co máte v sobě, i jak vypadáme. Podívejte se, co dělají některé ženy. Dívají se na sebe, jak stárnou, ale místo toho by se měly radovat, že se dožívají tolika let a že mohou žít ještě dále. Vždyť to je radost a přitom se ženy stydí za svůj věk. To je program, který nám byl uměle vložen do vědomí a který je neustále podporován. Nazývá se Kult mládí. Je nám neustále podsouváno, že musíme vypadat mladě. Lidé si nechávají dělat plastické operace a já se jich ptám: Proč nechcete přijmout, že vaše tělo stárne? Uvědomte si, prosím, že stárne pouze vaše tělo a ne duše. Ta nestárne nikdy. Starší lidé říkají: Já už jsem starý, já nic nezmůžu, já sotva chodím, ale toto vše jsou pouze programy. Které mají ve svých hlavách. Já jsem měla úraz páteře a řekla jsem si: Pokud moje duše bude chtít, tak se úplně uzdravím. Denně jsem si to opakovala, že je moje páteř v pořádku. Říkala jsem si: Duše, pokud chceš být dále v tomto těle, prosím, uzdrav mojí páteř, udělej to tak, aby ti mohlo sloužit ještě mnoho let. A skutečně se to stalo. Nesmíte si připustit negativní výsledek, přestože je vám pocouván. Pokud se změníme a podaří se nám zbavit navyklých programů, například programu Mládí, že mám být věčně mladý, nemáme mít vrázky, změní se i kvalita našeho života. Milujte vše, co máte v sobě. Naše vědomí je prostředkem k tomu, abychom v životě na této planetě, byli šťastní? Myslíte si, že nám náš stvořitel dal do hlavy program, abychom byli nešťastní? Stvořitel, který je čistou láskou a který nás všechny miluje, by přece nechtěl, abychom byli nešťastní a trpěli. Řeknu to takto. Většina z vás, kteří mě tady posloucháte, jste rodiči. A kdo by chtěl vidět své dítě, například, jak přijde domů se zlomenou rukou a říká: Mami, mami, pomoz mi, co mám dělat? Co v takové chvíli cítíme? Radost, samozřejmě, že ne. A jestliže dítě přijde a my vidíme, že je šťastné, raduje se, zpívá si, co se děje s našimi vibracemi, samozřejmě letí vzhůru. My jsme od našeho Stvořitele nedostali program být nešťastný nebo být otrokem nebo nevolníkem, jak je nám namlouváno. My všichni jsme svobodní lidé. Vezměte si jeden příklad. Člověk, který pracuje od sedmi hodin do dvaceti, nemusí být ještě otrokem. Víte, kdy jím není, když tvoří a dělá práci, která ho baví. Tehdy je v souladu s programem své duše. Pokud jsme nuceni dělat práci, která nás nebaví, necítíme se v ní dobře, ale musíme ji dělat, protože splácíme půjčku nebo jsme nuceni zabezpečovat finančně rodinu. Potom jsme skutečně otroky. Je to naprosto jednoduché. K tomu, abychom to vycítili, musíme používat šestý smysl. A co to je šestý smysl? No, to je intuice. Která je hlasem naší duše. Když jsem neposlouchala hlas své intuice, byla jsem znásilněna programy ve své hlavě, které mi říkaly: Musíš být dobrou ženou, dobrou matkou, dobrou babičkou, dobrou snachou. Už jsem toho měla dost a začala jsem chodit na takzvané rodinné impresy. Pravděpodobně se jedná o rodinné konstelace poznámka od Honzi. Od té doby jsem začala žít daleko svobodněji a přestala jsem se zajímat o to, co musím udělat. Držím se zásady čiň dobro, aniž bys komukoli ublížil a když takto žiji, jsem ve shodě s tím, co uvnitř sebe cítím. To mi velmi pomohlo v tom, že jsem se přestala zajímat o to, co si o mě myslí druzí lidé. Je úplně k ničemu starat se o to, co si o nás myslí druzí, protože nejdůležitější je žít v souladu se svou duší, aniž bychom komukoli ubližovali. To je pro mne velká duchovnost, nic víc není potřeba, abychom se stali šťastnými. Všimněte si, jak jsme od svého příchodu na planetu Zemi traumatizováni. Co tím mám na mysli? Kde se rodíme? V nemocnicích a myslíme si, že je to normální. Dnes je to sice normální, ale není to přirozené. Z porodu si neseme trauma po celý život. Další věcí, která je velmi důležitá a se kterou se nepracuje, je datum početí. Po 9 měsíců v těle matky býváme většinou šťastní, protože jsme spojeni se zdrojem když považujeme za důležité datum, kdy jsme vyšli z matčina lůna, potom jsme zmaterializováni. Preferujeme hmotu, na které nám hodně záleží. Když budeme pracovat s datem početí, potom máme harmonii ducha i těla. Teď víte, proč je preferovaný fyzický porod. Považujeme za pravdu to, co se učíme ve škole, ale to je manipulace, Protože to, co se od dětství učíme, jsou lži a polopravdy. Ve škole se například učíme fyziku, která platí jen pro naši planetu, ale mimo ní již platí jiné fyzikální zákony, které jsou před námi zatajovány. Působí na nás světlé a temné síly. Co jsou to ty temné síly? Můžete mi na to odpovědět? Já vám řeknu, na co jsem přišla já. Světlé síly jsou všechny lidské myšlenky od našeho příchodu na tuto planetu, které se odrážejí od Země a jdou ke Slunci i jiným planetám, od nich se odráží a mnohonásobně zesílené se vrací k nám. Temné síly jsou všechny temné myšlenky, které nejsou hodny lidí, jako například závist, nenávist. A které jsou nám vnucovány cizí negativní civilizací, která nám tyto zlé myšlenky podsouvá. Tyto temné síly se nemohou dostat vzhůru nad astrální rovinu, proto jdou zpět do Země a tím vznikají různá kataklizmata, jako například zemětřesení nebo povodně. Ty jsou způsobený tím, že se naše planeta očišťuje od temných myšlenek lidí. Patří sem ale i války, které lidé ještě svými myšlenkami zesilují. Další věcí, která vede k očišťování země od lidských temných energií, jsou nemoci jako koronavirus. Přátelé, musím končit. Můj čas na přednášku na tomto festivalu právě vypršel. Děkuji vám za vaši pozornost.